Dobrý den, paní Adámové, jsou tady páteční noviny. Cože? Cože? Teď si už ze mě děláš srandu, ty jsi tady po několikáty. Ups. To si... Tak tohle už je Tak? Tohle je takový nepovedený sport. Tady jsem já, trolík. A tady Martiniska. Takže kručenom je, jak bude heta. No a my jsme se rozhodli, že uděláme takový zpráv na televizní noviny. Že já Matěj. Matěj? Ano. Matěj? A tohle jsou moje označky, jak mi dal. Bacha o sexe, Já jsem si chci a najít. Viděl jsi a... Viděl jsi na kanálu A Ty Show, jak tam chtěl někdo prostě zabít toho jeho Marťu, nebo co to bylo? Ne, ale no tohle byl Dan Strojk a tohle bylo na zprávy, televizní zprávy. Tak čus. Čus!